Vítám vás, přátelé, ukážeme si, jak snadno můžete pohnojit hnojíkem ve skleníku. V návodu píšeme polévkovou lžíci, to je 15 ml hnojíku na rostlinku. Můžete se toho držet nebo prostě lehce pocukrovat kolem rostliny tak, aby se hnojík dobře rozkládal. Nedělejte kupičky hnojíka, které by mohly chytat ve mlhkou plíseň. Když dáte hnojíku méně, tak můžete pohnojení opakovat, jakmile vidíte, že se hnojík rozložil. U nás se dcera rozhodla cukrovat ručně, synáček si vymyslel sypátko z květníku. Způsob si vyberete, jaký vám vyhovuje. Hnojík na listech rostlin nevadí. Hnojík se začne postupně rozkládat s každým zaléváním. Ve skleníku můžete přehnojovat dvakrát měsíčně. Děkujeme za váš čas a zase příště.